Tady je předsíň, koupelna, umyvadlo, vana, plynový kotel, záchod. Z koupelny se jde přes předsíň do kuchyně, kde jsou takovéhle dvě místnosti spojené obloukem. Výhled je na Popovičák, na Labe, kuchyňská linka, a jdeme ještě teoreticky do ložnice. Jsou tady obloukové dveře. Ložnice má okno směrem do Žerotínovy ulice, kde je chlum, autoanex.